Nesnědl si brokolici. Takže žádná televize. Maminky. Milo, není to brokolice? Ne, to jsou zvratky, ale chápu, že si to pleteš. Řekla jsem ti, ať to sníš. Nechceš, doufám, abych to jedl teď. Je s nimi otrava? To jsem jí říkat neměl, radši se jí omluvím. Mami? Mami! Ale na Marsu je potřebu. Puste jí! Ne, puste mě! Jsem v kosmický lodi. Tak tohle je teda hustý! Dám si prču. Vítej na Marsu. Já jsem Gribble. Tohle je Číča. Čágo. Od studia Disney. Co se tu děje? Mars potřebuje matky. A taky Marťani unášejí, aby vychovali svoje děti. Bejt mámou je pořádná fuška. Musím svou mámu zachránit. Jak se dostanu přes ty Marťany? Jo, zaženou trysku. Tohle si budu přát k Vánocu. Bez své mámy se nevrátí. Až budeš štít někdy příště střílet laserem, chtěl bys si vzít sebou náhradní trenky! Máma mezi Marťany. Ve vybraných kinech v meziplanetárním Disney Digital 3D a IMAX 3D.